Čau tady Slay a vítejte zpátky u kariéry za AC Milan. Dneska nás na úvod čeká souboj proti Juventusu, což bude velice důležitý a náročný utkání. Následně nás čeká Liga mistrů sportem a pak zase Liga proti Empoli. Takže minimálně tyhle tři zápasy chci v této epizodě zvládnout. Na úvod je tu ale teda Juventus. My tu máme, myslím, tu nejsilnější sestavu k dispozici, je to tak. Tak tady pojďme zvítězit a získat velmi důležitý tři body. No a tenhle zápas by tady mohl začít fantastický Rebic, ale napálil břevno. To je obrovská škoda, protože tohle by byl úžasný vstup do toho utkání. Rebic tu bohužel ale brutálně selhal. Výborný pas na Alexise, který si to zpracuje a tentokrát už promění. 40. minuta, jdeme do vedení 1-0 a poločas tak ve výsledku zakončujeme velice solidně. Juventus tu teď má k dispozici rohovej kop, uvidíme, jak s ním naloží, vypadá to, že půjdou nakrátko rozehrát, taky že jo, nakonec Gundogan, tady se to nepovedlo Teovi odebrat a ještě tu propadl pozičně, což by mohla být velká chyba ve výsledku, výborný Mainan, opět nás podržel a ukazuje, že je to fantastický golman, výborný, důležitý zákrok hlavně, fakt jako fantasticky vychytal tady střelu, každopádně pozor teďka na další akci Juventusu, která by už mohla být patřičně nebezpečnější a opět výborný Mainan. Tak teďka nás dvakrát v řadě podržel, vychytal dvě klíčové střely. Věřím, že nám tím dodá i trošku jistoty směrem dopředu, kde bychom se taky konečně mohli zase o něco pokusit. Vypadá to, že Brahim by mohl mít tu náladu a je to 2-0. Sice teďka trošku nezaslouženě, ale ten důležitý gól tam padnul. A tady je možná problém, tady leží Brahim na zemi. A to nevypadá dobře, zvednul se každopádně. To je důležitý, ale nevím, jestli to rozchodí, zatím na to moc nevypadá, ale snad by mohl, protože zraněním Brahima by teda výrazně poznamenalo zbytek sezony, to by byl jakože obrovský problém pro náš tým, tady naštěstí břevno, teďka jsme měli neuvěřitelný štěstí a výborně Mainan opět, ale zranění Brahima, to by byl velký problém jako do zbytku sezony, jako obrovský, Brahim je velmi důležitý hráč v našem týmu. Tak jo, Alexis to teďka ještě zatáhne do vápna, centr se mu ale vůbec nepovedl. To zranění Brahima by ale mohl být velký problém, který by dost výrazně mohl ovlivnit zbytek naší sezóny. Tady každopádně konec, vyhráváme 2-0, velmi důležitý 3 body. Teď je tu už ale zmiňovaný klání proti Portu v Champions League a výhra v tomhle zápasu by nám zaručila postup, a to dokonce postup z prvního místa. Takže tohle utkání musíme vyhrát, protože v podstatě rozhodne o našem postupu z prvního nebo z druhého místa, takže tady toto utkání je velice klíčový i s ohledem na případného soupeře do osmi finále. Tak jo, Alexis hnedka na úvod, úspěšnej. Ten je teďka jak je v neuvěřitelné formě, jako moje ofenzíva je aktuálně naprosto fantastická, nechci nic zakřiknout, ale teďka se jim jako všem opravdu daří. Tak teďka je tu pro změnu Leo Theo Hernandez a je to 2-0. Netuším, kde se tady vzal Theo Hernandez, ale byl ve správný čas na správném místě a zaručuje nám dvoubrankový vedení. Tak jo, teď je tu k dispozici volný přímý kop, opravdu krásný pozice, jenže já se bojím, že já ho se svým uměním zase geniálně zahodím. Rebic! Jasně vedle, kousek mi chyběl tady k úspěchu. Myslím si, že tady už i po prvním poločase můžeme přijít k výsledku, že tady už bychom o to vedení neměli přijít a taky, že nepřišli. Postupujeme do osmi finále. Teď nás každopádně čeká 17. Empoli. Já tady nepoužiju rychlou simulaci, ale jenom zápasovou simulaci. Uvidíme, jestli do toho zápasu budu muset zasáhnout nebo ne, ale věřím, že tady to by mohli naši kluci zvládnout. A je to rohovej kop jenom. Jsem chtěl říct, a je to 1-0, ale bohužel jsme gol nedali a z rohu jsme úspěšní, jaký nebyli. Ještě uvidíme, co tady po odrazu, jestli rychle dokážeme něco vymyslet, ale vypadá to, že to zase se přesouvá k pomalému dobývání branky Empoli. Tak jo, v tomhle zápase nám to úplně nevychází, navíc teď má Empoli roh, takže do toho zápasu skočíme, protože tady potřebujeme prostě vyhrát, tady si nemůžeme připsat zbytečnou ztrátu. A věřím, že budu schopný to uhrát tak, abych neprohrál nebo neremízoval. Tady jsem s hodně velkým štěstím nakonec ten balon dostal mimo vlastní pokutový území. No a pozor, teďka je tu rychlej protiútok Empoli, ale skvělej.
Tomori fantasticky odbránil a my tak můžeme opět postupovat dopředu. Kde je to konkrétně Frankesi, který to ale zase zkazil. Tak jo, Leo, na poslední chvíli, je to tam, 88. minuta a tohle je nejspíš game winner. Ale teďka to musím ještě dobránit, protože tady fakt jako nechci ztratit body. Proti Empoli to by bylo naprosto zbytečný. Navíc mě v dalším kole čeká Atalanta, čili velmi náročný soupeř, kde to bude vlastně boj o umístění, protože Atalanta je třetí a výhrou by se na nás mohla dotáhnout, samozřejmě pokud nezaváhá v tomhle kole. Ale jde o to, že nás teďka čeká velmi důležitý zápas a potřebujeme se na něj dobře připravit a remíza tady by nebyla ideální, ale je tam vítězství. Výborně, výborně, výborně. Teď už nás čeká utkání proti Atalantě, která nakonec klesla tabulkou, protože svůj poslední zápas prohrála s Láciem. Máme teďka na ní náskok 6 bodů. I tak tu ale musíme zvítězit, máme ready A tým, takže tady prostě bez jakýchkoliv výmluv musíme vyhrát. Je to 1-0. Neuvěřitelný center z kopačky Ta Hernandeze a fantastický zakončení hlavičkou od Brahima. Tohle to bylo neuvěřitelný, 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 neuvěřitelný. Tohle to prostě sehráli spolu krásně. Úplně neuvěřitelný pas od té, ale fakt jako fantastický. A Brahim si krásně naběhl a trefil to taky výborně. Tohle je fantastický vstup do tohle z toho utkání. A je to 1-1. Úplně otevřená celá moje obrana. Úplně. Ten pas tam nešel vůbec nikdo pohlídat, všichni se na to úplně vykašlali. Takže tady zbytečně budeme muset začínat vlastně on znova, je to 1-1. A my opět potřebujeme minimálně jeden gol k tomu, aby jsme v tomhle zápase zvítězili. Tak jo, teďka je tu ale Sile Makers, který to ale rychle musí poslat na Rebiče, to se mu povedlo, Rebič nedal. Ježíš Maria, zrovna Rebič mě zklame, tak to jsem nečekal, no. Každopádně rýsuje se nám tu další šance, opět to pošlem do vápna, tentokrát se ale nezadařilo už ani to. Teď jsme tu ale vyhráli souboj, ale nic se nám neodrazil pro změnu. Tak jo, Brahim, yes. Před poločasem, dobře trefený, 2-1, důležitý gol. No a pozor, teďka na protiútok Atalanty. Ne. Ach jo. To je neuvěřitelný, já se na ten jeden gol tak nadřu a jim se jednou odrazí balon do protiútoku a pak přelubuju golma, takže golman ani nevím, co udělá, jestli mu zmizela textura na chvilku nebo co se zrovna stalo. Nevím, no já se jako na jeden gol nadřu, že potřebuji 20 střel na něj a oni pak trefej prostě jeden protiútok, který se jim náhodně odrazí. Kessi, jo, dal to. 87. minuta, zase závěr zápasu. Ale je tam ten gól. Teďka hlavně, a tím nepřijde žádný odraz, šťastná nahrávka, nějaký špatný propadnutí mýho obránce, prostě nějaká taková ta typická věc, co se stává v těch klíčových momentech ve FIFA. Tak hlavně, ať se nestane teďka, protože tohle vítězství hodně potřebuju v tom boji o titul. Teďka jsem vyhrál těžký zápas s Juventusem. Potřeboval bych vyhrát i těžký zápas s Atalantou. No, Teo minul. Dobrý, ale získal. Tak jo, to je konec. Pískej konec. Je to tam. Další důležitý 3 body. Tak jo, teď je tu Liga mistrů, jak vidíte, proti Atlétiku, pro který je to důležitý zápas. Mně je to ale jedno tady, jak to dopadne. Já už mám jistý postup z prvního místa. Takže já sem hodím full B team a... Jenom tady switchnu Sile Makerse, respektive Alexise, který ho tady nechci mít a dám sem... Kde? Castelecho, přesně. Tak, a takhle tam s tím půjdu, dám rychlou simulaci jenom, protože mě za chvíli čeká zase zápas s Janovem, takže tam potřebuji vyhrát a Atletico. Prohrálo, my jsme vyhráli! Ha! Suárez nedal penaltu, no tak my jsme možná Atletico aktuálně poslali do Evropské ligy. Teď nás tu už ale čeká 13. Janov, tenhle zápas necháme až na další epizodu, po Janovu nás myslím čeká Venezia a pak už se dostaneme do lednovýho přestupáku, takže v příští epizodě nás čeká i úvod lednovýho přestupového období. Pro dnešek je to ale všechno, věřím, že jste si epizodu užili, já jsem si ji užil moc, porazili jsme Juventus, Atalantu i Empoli v lize mistrů jsme porazili Porto a rychlou simulací Atletico Madrid,
Takže za mě velmi úspěšná epizoda, 5 z 5 máme. Takže jestli se vám líbila, nechte tu like, jestli jste tu nový, nezapomeňte na odběr se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa a žádný další streamy. Pro dnešek se s váma ale loučím, takže se vidíme u dalšího videa.